Přerov se v sobotu těšil z hokejového svátku, jelikož domácí Zubři hostili v rámci 51. kola VSM ligy klub s extraligou tradicí HC Slavia Praha. V jejímž dresu se představil i zkušený matador Václav Petka. Hosté šli do vedení již ve třetí minutě utkání, kdy se po zmatku v přerovské obraně dokázal nejlépe zorientovat Schleiss, který předložil kotoučku Bicovi, jen se osamocen na vrcholku kruhu nemýlil. 0-1. Zubři se do výraznějších golových situací dostávali jen zřídka. Výjimkou byla povedená střela v přesilové hře kapitána Sikory na začátku druhé třetiny. V závěru druhého dějství bylo pro Zubry ještě hůř, když ve vlastním oslabení prchli slávisté 2-1. Kubica předložil puk ukázkovou žabičkou Schleissovi, který zakončoval do prázdné brány. 0-2. Zubrům se podařilo zdramatizovat utkání necelé 3 minuty před koncem, kdy Pšurný po dlouhém závaru využil nabídnutou přesilovku 5-3. Domácí to v závěru zkoušeli i bez brankáře. Recept na golmana sešívaných polívků již nenašli. Přerov tak v krásně zaplněné Meo aréně podlhl Slavii Praha 1-2. Začali jsme hodně vlažně, ta naše první třetina byla z naší strany špatná, pak se to stálo na 3 liny, tak si myslím, že jsme trošku začali brusli, ale já se budu opakovat už asi po 60. To naše koncovka, to je prostě mizérie a my jak dáme 2 góly, tak to je naše maximum. Bohužel se to k nám teďka neodrází už nějakou dobu a vždycky nám chybí prostě takové, nechci říct čestíčko, to byl alibismus, ale prostě něco navíc, co by vlastně k tomu gólu vedlo a jeden gól, prostě to je doma málo a na to se nemůže vyhrát. Kolo před koncem základní části VSM ligy mají Zubři i přes prohru jistotu vyřazovacích bojů. V posledním zápase základní části, ve kterém Meo přivítá v pondělí od 18 hodin Hlaskou Duklu, tak budou hráči Přerova bojovat o co nejlepší výchozí pozici v předkole playoff.